A jí zbudila Radka určitě. Jo, tak dobrý. Moje Pepinko malinká. Komedie. Sluší ti to, děkuju. Ty hodiny musí pryč, ne, asi každý má tady problém s těma hodinama. A co? No, že hrozně slyší, jak tíkají. Tak je vema mezi do prdele. No já normálně, když jsme byli u Marty, já už jsem se teda tady zvykla, že Ráďa má normálně v pokoji 2 hodiny. No jasně, no. A já když usínám, tak mě to úplně tik v hlavě, ale když jsem byla u Marty, tak ona taky ne. A jak jsme tam byli s Ráďou, a jsem normálně ty 3 dny, co jsem tam byla, jsem je musela vypnout. Já mám ráda tyhle, no, jak tíkají, no. To je strašný. To je dobrý na tinnitus. Jo. Nedávám to, ale jako už jsem se zvykla Tak naštěstí. je vema odnes, jo? Co? Jo, odnes, do dílny. No ale tady dobrý, ale v pokoji, víš. Jo, tak odnes... To Ráďa bude smutná, ona potřebuje vědět, kolik je hodin. No jasně, no. Stejně neumí na hodinkách, vole. Děkuji za dárečky. Dělám si srandu. To neumí Marta. A ty jsi viděla, jaký mám krásné hodiny? V obýváku? Jo? A jsme mi 2. Mhm. A Redunka mi dala výroby. Nebo Marta takhle, ona umí, ale plete si 1/4 a 3/4. Jo, A ona je dyskalkulik, no, takže... Ono to, ta matika je pro ní taková jako... Já to jsem vzpomněla na vtip. Pojdej. Ale to je taky trapný, jak říkala kadeřnice, ale žensky, že přijďte ve 4. A jedno, ona tak já přijdu ve 12:15, jo. Mě to chutná nejvíc na to nejsilnější. Jo? Co pič. Mě to vždycky odpálí plíce. To se říká teď, je to toho, ty pičo? Já to mířený na tebe. Já to právě, že poznám toho, že to mám třeba předsvaklý, zapnu to, potáhnu si a úplně to poznám hned na první dobrou, protože tak mě to posílá ke. Ale takový máš teďkom, jak mě byly ty průdušky, takže je to tak dobrý, že můžu. Tak pište něco. Hoďte nějaký téma do placu. Jo, no. Znáte to nějaký vtip? To je jenom komunistický, ty vole. Slečna, nebuďte tak vulgární, já si to nemůžu. To je ujalo, viď? Jo, mě to ani nějak vždycky jako nedojde, že to vůbec řeknu. A já to budu muset omezit, hlavně kvůli malý, že jo? No ale Radka, když telefonuje já s mámou mojí, a ona je teďkom Radka něco vysvětluje, mamči moji, 70. A ona není vole, ne? No a furt, a ty vole. A já říkám mamči, ale nevěřeš to osobně, ne, dobrý. Nazdar. Čus. Nazdar. Hele, a měla by si tam hodit nějaký témata, aby byly ty streamy zajímavý. No jo, no, tak já nevím. Aby tady neseděla jenom nečuměla. Jak je, no jo, jde to. My si počkej, ty to píše, že kdybychom se znali, známe se. No já vlastně, kam... A tak to už nezbylo včera, ne? Jo. Mám sexy pyžámko tety. Tady s kapsičkou. No. Neznáme, to nevadí, aha. Bude rušit, když si udělám kafe? Ne. A když tak, jestli si uděláš víc vody, já si naliju pro Barču. Jo. No nic nezbylo. No a co Vojto, co zítra bude k večeři? Myslíš to prosím na topení? To bude taky mokrý, ne? No, to je na hlavu. Jo, to jsme na hlavu. Janek. To je na hlavu. Jsi na hlavu?
Já nevím, co chceš. Já taky nevím. Tak o čem budeš mít streamy? Já nevím. Ale chtěla by to něco vymyslet. Co je to tramvaj? Dopravní prostředek. Tramvaj? Jsou ještě v nějakém městě tramvaje? Určitě, viď? V Košicích. Jo? Jo. Počkej. Já jsem pražský, no tak vidíš, co se ptáš, tak asi kebab. Tak to zní jako docela lákavě. Už by nebylo špatný Co? zapnout to produkci? Nemáš metro? No, teď už ne, jako já jsem bydlela celý život v Praze, ale teď už nemám metro. Tady v Plzni jenom tramvaje a autobusy a nic jiného. Ještě nám to i přivezou. Ostrava jsou jenom trolejbusy? To v Ústí máš taky jenom trolejbusy a autobusy. Nemáš tramvaje? Kde? V Ostravě. Já nevím, já jsem tam nikdy nebyla. Já jsem tam někdo ze Ostravy. Ne, někdo z Ostravy, máte tam tramvaj. Vlastně jsem byla jednou v Ostravě na tom, na závodě. Vím, že to jsou tam trolejbusy, ale... Jo, no myslím, že tramvaje ne. Ne? Nevím. Tak to nevím, já jsem jezdila jako Řepy, Konečná až kam jezdí z Řep, všude možně. A co skláněj? Nevím, týpek se mě ptá, jestli vím, co je to tramvaj. Nějaký Honza. A možná, že to světlo zkresluje a myslí si, že jsi blondýnka. Ne, to je jasně vidět, že jsem, jo. 10 na ďáblice a 9 na spojovací, jo, to je dost možný. Já nevím, asi Jo. Jsem na konečnou nikdy nejela. Na spojovací, 9. Maximálně na Anděl, jako do toho. Jako na to, že jsem celý život z Prahy, tak jako Prahu skoro neznám. No, my jsme s brachou lítali Prahu docela hodně. Plzně, píše Vojta. No. 4 a 2. Tak co blbnutno. No tím, že mi to nedošlo, tak jako hej. No, jako, hej, kamo. On nikdo nic